Znovu vás vítám u sledování dalšího dílu Tak určitě. Dnes tady můžeme říci, že v podstatě po roce jsou tady opět Vánoce, a to především pro fanoušky NFL. Máme před sebou slavný Super Bowl, což znamená, že jsou tady i mý kolegové, komentátoři NFL, tedy amerického fotbalu, Standa Jatoš a Jindra Reichl. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás. Děkujeme za pozvání. Já děkuji, že jste opět přišli. Věřím, že to bude stejně zábavné jako v tom loňském roku. V každém případě pojďme začít tím, co se vlastně za týden stane. Bude to 51. Ano, přesně Super Bowl, tak. Přesně tak. Loni jsme měli ten zlatý 50. Atlanta Falcons a Patrioti z Bostonu, vlastně dá se říct z New Englandu, zvládli své zápasy v finále jednotlivých konferencí. Je to finále, na které se tak nějak dalo spoléhat na začátku se sezony? Očekávalo se, jinými slovy? Tak já myslím, že Patriots, ty se tam očekávají každý rok, takže tam asi žádné překvapení se nekonalo. Na druhou stranu Falcons podle mého názoru překvapením jsou. Oni v té loňské sezóně neměli úplně dobrou výkonnost, nehrála jim dobře obrana, Matt Ryan chyboval. Letos skutečně udělali obrovský krok směrem vzhůru, zejména bych řekl v obraně. A to, co bych chtěl také zdůraznit, v protekci Matta Ryana, opravdu hrála fantasticky online. No a na konci sezóny a v lednu chytli úplně neuvěřitelnou formu, díky tomu jsou Super Bowlu. Poměrně překvapivě, ale podle mého názoru zaslouženě. Stando, je to stejně překvapivé i pro tebe? Rozhodně ano, protože Atlanta vlastně nezměnila tým. Jediné, co tak Kyle Shanahan se dostal na post ofensivního koordinátora, vlastně pod jeho rukama se vytvořil útok, který je naprosto nejlepší v celé lize, vlastně během celé sezóny. Dával v průměru téměř 34 bodů na zápas. A i když Atlanta má slabší obranu, tak ten útok jí táhl. A vlastně to finále konference, kdy přejeli Green Bay naprosto s přehledem, tak ukázalo sílu a Patriots to nebudou mít lehké. K tomu všemu se dostaneme, jak muži jménem Shanahan, ke kterému teď se zpívají chvalospěvy, tak samozřejmě ke skvělému quarterbackovi a k těm finálovým zápasům. Nicméně, pojďme se podívat, jak jsme tady před rokem, abychom se dostali trošičku do reálií, tipovali loňský Super Bowl. Poslední věc, já to odpočítám a všichni tři najednou řekneme, kdo zvítězí v nedělním Super Bowlu. Přesně tak. Takže tři, dva, jedna, Broncos. Panthers. Jak můžete jít proti Peytonovi? Já mu to strašně přeju. Peyton prý. Taky jsem odpovídal, šalamounsky odpovídám, přeju to Broncos a vyhrají Panthers. Tak, to byla vzpomínka na loňský rok, kdy se ukázalo, kdo je odborník na americký fotbal. Přesně tak, trefil si to Ondro správně, jako jediný. Pojďme se k tomu trošku vrátit. Co se stalo vlastně s Peytonem? Nějaké chvalospěvy, síň slávy je asi jasná. Co se dělo potom, když ten Super Bowl skončil? Něco zajímavého, nějaké zajímavé příběhy? Ani ne, snad si myslím jenom, že Peyton v poslední době se začalo spekulovat o tom, že by se mohl vrátit k Indianapolis Colts v nějaké roli. Jim Irsay hovořil o tom, majitel Indianapolis, že určitě s Peytonem počítá do budoucnosti, ale rozhodně ne na post generálního manažera, který je právě teď uvolněný. Takže Peyton si myslím užívá zaslouženého odpočinku. Denver bez něj a nebyl až tak kvalitním týmem. Na druhou stranu nemyslím, že to bylo jenom odchodem Peytona, protože Trevor Siemian odehrál zajímavou sezónu a dobrou sezónu, ale celá řada zranění a problémů se podepsala na tom, že Denver nakonec ani nepostoupil do playoff a bohužel tak letos si o Super Bowl nezahrál. Sando, chceš to nějak doplnit? Je to tak, Peyton je prostě praktik a na ten post manažera prostě nemá, to všichni vědí, ale čeká se, že bude právě do Colts přiveden jako ofenzivní koordinátor, protože on skvěle čte hru soupeře, dokáže vždycky něco vymyslet a ty poslední roky si de facto kaučoval ofenc sám a myslím, že ho ještě uvidíme v Colts. Zastavme se taky u Panthers, protože ti měli fantastickou sezónu. Skoro všichni je tipovali na zisk toho Super Bowlu. Letos to zdaleka nebylo takové. No, myslím, že tam se hodně rozpadla ofenc, protože Cam Newton a hlavně O-line nepodávali ty výkony, jak jsme potřebovali. Running back zraněn od začátku sezóny a ty výkony byly hodně nevyrovnané a Panthers neměli šanci prostě na playoff a jednoznačně letos propadli.
Já myslím, že také šla dolů obrana, především po odchodu Joshe Normana. Už to nebylo to, co to bylo v loni, a souhlasím se Standou, ofenziva prostě nefungovala. Běhová hra zdaleka nebyla na té úrovni, co v loni. Řekl bych, že to byl i důvod pro to, že Cam Newton daleko víc chyboval, protože samozřejmě s tou běhovou hrou, pokud vám funguje, se můžete spoléhat na to, že jdete do vzduchu jenom občas. Zatímco pokud vám nefunguje, tak máte dlouhé třetí downy a z toho pramení potom chyby, které letos Cam Newton dělal v mnohem větší míře než loni. Pojďme si trošku projít tu letošní sezónu, než se dostaneme k tomu finále. Začněme u pravidel. Americký fotbal je velmi dynamický vlastně sport, ve kterém se neustále ty pravidla, nevím, jestli vždy vylepšují, ale zkrátka mění. Co se změnilo do téhleté sezóny? Něco, co bylo třeba podstatné? Jestli něco takového bylo? Já myslím, že žádné výrazně podstatné změny se neudály. Posunula se hranice pro začátek útoku po touchbacku z 20 na 25 yardů. NFL si od toho slibovala méně těch kick returnů, u kterých často dochází ke zraněním, protože to je opravdu plný sprint 11 proti 11, vlastně proti sobě. Nicméně ono vlastně ten efekt to měl opačný, protože řada týmů nechtěla, aby jejich soupeř startoval na 25 yardové linii, tak namísto touchbacku kopala těsně na hranici endzóny a spolehala se na to, že zastaví toho kick returnera ještě před tou 25 yardovou linií, takže těch kick returnů na konci sezóny bylo nakonec víc než loni. Takže to mělo přesně opačný efekt, než NFL chtěla. To mě právě zajímalo, protože vím, že to je relativně zajímavé pravidlo, protože se poslední dobou hodně s tím spekulovalo, plus vlastně ještě čára toho kopu nebo dálka kopu do háčka po touchdownu. Ještě něco zajímavého z těch pravidel, co bychom měli vyzdvihnout? Zatím nebo posuzování třeba zákroků, protože k tomu se chci pak dostat v těch finále. Jsou ty klasický NFL chrání čím dál tím více ty útočné hráče, takže vlastně veškerý tackle nebo ta skládka vedená helmou, na helmu, jakýkoliv prostě taková ráno z blindside, tak to nebezpečné, všechno se trestá, trestá se nejenom na hřišti přímo, ale i třeba nějakou tou peněžitou pokutou, která není zrovna malá. Třeba Bud Dupree z Pittsburghu v postseason trefil na majamského quarterbacka Metamora tak, že dostal 15 jardů a pak ještě 18 000 dolarů pokuty, takže spíš se více chrání a více mění ty pravidla, co se týče ochrany. Tak 18 000 nám zní jako dost, ale při jeho platu to asi ani... No, i pro ně je to hodně, ano, přece, když to zdaníte, tak samozřejmě pokud nejste úplně ten excelentní hráč, tak tolik peněz nemáte, a Bud Dupree tím, že ještě hraje za nováčkovskou smlouvu, tak rozhodně není na tom, že by si to mohl jen tak dovolit střílet 20 000 dolarů. Mimochodem, kolik je minimum nováčkovské smlouvy? Ono je to v podstatě tak, že je to posouzené podle toho, ve kterém kole a na jaké pozici jste draftován. To znamená, jednička draftu má něco přes 5 milionů dolarů za sezonu, naopak v sedmém kole to už jsou smlouvy někde kolem 300 000 dolarů za sezonu. Přičemž, jak říkám, v momentě, kdy to vydělíte tím, že 50% se odevzdává na daních, tak ten hráč si vydělá třeba nějakých 150 000 dolarů plus nějaké bonusy, a to není úplně moc, tam ale samozřejmě Bud Dupree má o trošku víc. Pojďme vlastně k těm jednotlivým týmům. Byl někdo, kdo vyloženě zklamal v téhleté sezóně, od koho se čekal třeba útok na Super Bowl nebo postup do playoff, a kdo totálně vyhořel? Já jsem možná čekal trošku víc od Giants, a než zklamání, tak smůla pro Oakland Raiders, protože Derek Carr do té doby, než se zranil, tak táhl svůj tým a on vlastně byl tím, kdo dotáhl Raiders až do playoff, bohužel. Po obrovsky dlouhé době. A ten tým, který my jsme chválili posledních pár let, že se to dobře skládá, tak by měl mít letos na Super Bowl. Bohužel Derek Carr se zranil a bylo vidět, že na postu quarterbacka Raiders. Bylo to až na Super Bowl, říká Standa? Myslím si, takhle, porazit Patriots to je vždycky složitý, ale samozřejmě ten tým hrál fantasticky a rozhodně při určité konstelaci na to, aby hráli Super Bowlu, měli. Khalil Mack udělal další krok ve své kariéře, byl tím lídrem té obrany, takže rozhodně tam šance byla, bohužel bez Dereka Cara to absolutně nefungovalo. Pro mě zklamáním trošku Jacksonville Jaguars, mladý tým, od kterého se čekal zase další krok upředu, Blake Bortles bohužel šel výkonnostně dolů, jejich quarterback, a díky tomu vlastně Jaguars měli velmi slabou sezonu. A pak samozřejmě také New York Jets, kteří bych řekl, že hodně doplatili na takovou tu operu před sezónou, kdy podepisovali Ryana Fitzpatricka asi 5 měsíců. Nakonec ho podepsali těsně před začátkem sezóny a myslím, že to na jejich výkonnosti bylo vidět. Fitzpatrick zdaleka nehrál, ani se nepřiblížil k té své výkonnosti v té poslední sezóně, a Jets na to výrazně doplatili. Zaznamenal jsem, že si v Americe dělali ještě legraci z Clevelandu, že se každý myslel, že už
nejde hrát hůř, ale že to ještě překonali znovu. Jo, letos to byl opravdu, jak říkají Američané, disaster, protože i když jim vyšel zápas, tak vždycky prohráli, protože dělali spousty chyb, jak v obraně, tak v útoku, a rozhodně letos patří k tomu nejhoršímu, co jsme viděli. Já na druhou stranu musím říct, že Cleveland podle mého názoru má solidně založeno. Je tam spoustu talentovaných hráčů. Získali v tradu Jamieho Collinse, teď ho podepsali na velmi vysokou smlouvu už v off-season. A hráči jako Corey Coleman, Gary Barnidge, Terrell Pryor, Isaac Crowell si myslím, že jako tvoří velmi zajímavý základ pro budoucnost. A vzhledem k tomu, že letos drží první volbu v draftu a předpokládá se, že si vyberou quarterbacka Deshauna Watsona, což je velká hvězda budoucnosti zcela jednoznačně v NFL, tak si myslím, že ten tým by opravdu velmi rychle mohl stoupat a už by nemusel být tím otloukánkem celé NFL. No, ještě nesmí zapomenout na coaching staff, který bych měl od začátku do konce, ale to už je asi jiná historie. Tak u vás ve 49ers s Chipem Kerim, tam nemáte moc co říkat. My doufáme, že Chip Kelly už je dávno v historii a právě zmiňovaný Kyle Shanahan by se mohl postavit na pozdět kauče, ale uvidíme to všechno ještě jenom tak v rámci to ještě přijde. Spekulací. A k draftu se ještě dostaneme, to je taky zajímavá záležitost, o které jsme loni moc nemluvili. Nicméně zajímá mě stěhování týmu, protože toho je v poslední době zase znovu strašně moc oproti tomu, jak ty uplynulá léta byla poměrně klidná. Rams se vrátili do LA. Jaká byla návštěvnost, jak to město žilo fotbalem a jak si podle vás vedli Rams tady? Já myslím, že návštěvnost byla samozřejmě fantastická. LA bylo natěšeno na fotbal dlouhou dobu v tomhle druhém největším městě USA nebyl fotbal, takže logicky samozřejmě diváci chodili. My jsme se Standou komentovali úplně první preseason zápas a to jsou ty přáteláky přípravné, na které většinou je plno tak 20-30% stadionu a samozřejmě v Los Angeles bylo beznadějně vyprodáno už jenom na ten první preseason game. My jsme jenom, ať skočím do řeči, na O2, jestli se nepletu, jsme vysílali velmi zajímavou takovou polo-reality show právě z přípravného kempu Rams, takže to mohli diváci sledovat a ještě to mám pocit, Hard Knocks, přesně tak, a ještě je to ve videotéce, moc zajímavý pohled dovnitř toho týmu a do toho vyřazování třeba. Vřele doporučujeme určitě, tak, pokud tak. Máte jenom trošku chuť se něco dozvědět o americkém fotbalu, tak tahle série je dokonalá na poznání zákulisí toho týmu. No a Rams, řekl bych, že zůstali trošku za očekáváním, také byl odejít coach Jeff Fisher, což bylo trošku překvapivé, ale je tam Todd Gurley, je tam Jared Goff a uvidíme, jak se s novým coaching staffem povede Rams v příští sezóně. Také myslím, že tam ten talent rozhodně na to, aby Rams hráli výraznější roli v NFL, je Aaron Donald, nejlepší defenzivní tackle v celé lize. Opravdu Rams mají hráče na to, aby mohli být velmi zajímavými účastníky bojů, klidně i o playoff, ale musí si to trošku klapnout a Jared Goff nazbírat pár zkušeností. Stando, LA dlouho nemělo družstvo a teď se tam řítí i San Diego Chargers. Já jsem četl, že tam nikdo nechce, že nikdo to nějak moc nechápe. Proč jdou Chargers, který mají velkou podměrně fanouškovskou základnu San Diego? Tak jako všechno, bohužel NFL je o penězích a LA to je obrovský konglomerát, to není jedno město, kdo byl v Americe a byl v LA, tak ví. A prostě San Diego nemá tolik peněz, nemá tak dobrý stadion, aby ten tým udržel v nějakých dobrých intencích, aby mohli hrát o playoff, aby přitahovali sponzory a podobné věci. To znamená, San Diego bude mít nový stadion? San Diego bude hrát na stejném stadionu, co Rams. Na stejném, ano, se střídat. Stan Kroenke, majitel Rams, je investorem toho stadionu společně právě s městem, takže budou na tom stadionu hrát oba dva. Moc se na to těším, určitě si tam zajedu podívat. Bude derby, tím pádem automatické? No, ono je to o tom, že Chargers hrají v konferenci AFC, zatímco Rams v konferenci NFC, takže se potkají jenom jednou za 4 roky. To znamená, v NFL ani třeba to New Yorkské derby není vnímané nějak zásadně, silně, protože ty derby jsou většinou uvnitř těch divizí. Tam ta rivalita je mnohem, mnohem větší. Ale z hlediska trhu, já vždycky říkám, vemte si, že Green Bay má něco přes 200 000 obyvatel a Los Angeles někde 12 milionů, takže myslím, že dva týmy bez problémů uživí. Další stěhování by mělo přijít za pár let a to jsou právě Raiders do Las Vegas. Je to pravda, bude to tak, protože Las Vegas teď bude mít, myslím, v NHL nový tým a snaží se uchvátit pro sebe i nějaký ten fotbal. Tak je to šeptanda. Už se o tom mluvilo vlastně před touhle sezónou a vypadá to reálně znovu. Ta síla trhu a ty peníze přitáhnou do Las Vegas spoustu diváků, ale tím, jak je specifická ta sezóna amerického fotbalu, kde se vlastně začíná v září a první kent v únoru se hraje Super Bowl, tak je přece jenom trošku kratší a ty diváci, nevím, jestli by si našli cestu, ale říkám, to je
tak jak jsi zmiňoval, 2-3 roky a uvidíme. Hmm. Já myslím, že z mého pohledu je to trošku smůla. Samozřejmě Raiders se budou stěhovat, už podali oficiálně žádost o stěhování, měli na to právo podle té loňské schůze majitelů a vlastně už majitel Raiders oznámil to stěhování, že proběhne do Las Vegas. Já tomu nejsem úplně rád, protože Raiders byl takový tradiční tým, měl fantastické diváky, Oakland Coliseum mělo svoji atmosféru a myslím, že Las Vegas to bude spíš taková pouťová atrakce, na kterou budou chodit turisti z celého světa, ale nebude tam ta reálná fanouškovská základna, která v Oaklandu zcela jednoznačně je. Problém byl v tom, že město Oakland se rozhodlo, nebo respektive zastupitelé města Oakland neschválili dotaci na stavbu nového stadionu, jež byl podmínkou pro pokračování Raiders v Oaklandu a díky tomu to stěhování bylo na snadě. Ale znova říkám, za mě je to tedy osobně velmi líto, protože Vegas bude velká atrakce, bude to velké show, ale ty černostříbrní diváci mě prostě budou chybět. Třeba dresy zůstanou. Pojďme teď trošku na kratší odpovědi, ale řekněme takovou vaši bilanci toho roku. Největší osobnost ligy za uplynulou sezónu? Matt Ryan za mě MVP, ale největší osobnost asi zase Tom Brady. I přes 4 zápasovou absenci, fantastická sezóna, úžasná práce. Můžeme tím teď vlastně načít ty finálové dva týmy. Tom Brady a jeho trest z minulé sezóny za upuštěné balóny. Pojďme se k tomu trošku vrátit. Kdo z vás chce? No, tak samozřejmě ta Deflategate, zkontrolujeme si, tohle je v pořádku, ale vypadá to, že ano. Velká aféra samozřejmě v zápase s Colts bylo nalezeno z 12 míčů, bylo 11 podhuštěných pod tu povolenou hranici. Na druhou stranu ten zápas určitě nevyhráli Patriots díky tomu, že mají podhuštěné míče, nebo měli podhuštěné míče. Nad to se říká, že spoustu dalších týmů mělo podhuštěné míče, že Patriots rozhodně nebyli výjimkou. No, ale největším problémem bylo potrestání Bradyho, protože komisař Roger Goodell v podstatě byl toho názoru, že Tom Brady o tom věděl a že se dokonce na tom podílel, že si o tom řekl, on zničil nějaké telefony Brady a podobně, takže nebyly tam záznamy. Takže on byl potrestán v podstatě za nespolupracování v té kauze a díky tomu 4 zápasy chyběl. A samozřejmě mezi Goodellem a Patriots okamžitě vznikl veliký spor. A já jsem byl teď v neděli v USA, telefonovali tomu Bradymu, ptali se ho, Tome, co řeknete Roger Goodellovi, pokud vyhrajete, když vám bude předávat pohár. A on se jenom zasmál a říká, já si to nechám pro sebe. Uvidíme, jestli to nechá Goodell pro sebe taky. V každém případě, Sando, ty jsi pořád aktivní hráč. V čem je ta změna, když podhustím ten balón pro třeba toho, kdo chytá ten balón, nebo toho, kdo háže? Čem je tak to zmiňovaný ten zápas Colts, tak pršelo, byl mokro a ten balón samozřejmě kožený a hodně klouže. A pokud ho podhustíte, tak ten quarterback má lepší grip, dokáže ho líp držet a i lépe roztočit, to znamená vlastně všechny ty aspekty toho správného hodu jsou dodrženy, protože ta voda opravdu, ten balón se stane hodně kluzkým a to podhuštění jednoznačně jde pro to, aby ten quarterback lépe odhodil balón a pro receivery samozřejmě mnohem lehčí chytat měkký balón, který můžete zmáčknout v momentě, kdy ho chytíte. Pro Patrioty to mimochodem nebyla první kauza jako tak nějak proti pravidlům. Jak je vnímán Brady mezi, ne asi fanoušky, ale protože to je jasný, že mimo Patriotu ho nikdo nemá rád, ale mezi samotnými hráči. Je označován jako on, ten podvodník? Bere se to tak, že to skutečně věděl, že se na tom podílel, nebo všichni říkají, hele, to by Tom neudělal? Já myslím, že u Toma Bradyho to ani není ten problém. Spíše se to vždy stahuje k Beličikovi, ty aféry. Často můžete vidět takové ty vtipné obrázky, jak montér teď v Pittsburghu, že tam že montuje kamery. Nevšímejte si mě, jenom instaluju kamery pro Billa Beličika. Těch afér opravdu bylo několik. Na druhou stranu všechny ty týmy mají aféry a já myslím, že u Patriots je to hodně dáno tím, že jsou tak úspěšní a proto je to o to víc vidět. Na druhou stranu třeba ten zápas proti Colts naběhá přes 200 jardů a myslím, že by ten zápas vyhráli, kdyby se hrálo s cihlou. Takže rozhodně nemyslím, že by tím získali nějakou zásadnější výhodu a opravdu je to podle mého názoru spíš dáno tím, že kromě fanoušku Patriots v podstatě všichni ostatní Patriots nemají rádi a díky tomu jsou ty veškeré aféry eskalovány daleko více než u jiných týmů. Nešli tam taky vysílačky, že jo, někdy někomu a další věci. Všeobecně Beličik vlastně s Bradym, abychom to téma uzavřeli, četl jsem osa zla, že je nazývána ta jejich dvojice. To je docela slušný hejt. Ale to je právě to, co říkal Jindra. Tato dvojice je natolik úspěšná za poslední 16 let, co Brady hraje, vlastně 17 sezon má za sebou,
srpnu bude 40, tak s Beličikem postoupili do Super Bowlu po sedmý. Po sedmý vyhráli finále konference a to je obrovský úspěch. Oba dva samozřejmě drží rekordy celé NFL. Navíc spolu už 4 Super Bowlu vyhráli, takže jak Brady, tak Beličik už mají 4 prsteny. Na druhé straně musíme zmínit Atlantu, která je teprve po druhé v Super Bowlu. V roce 99 prohráli s Broncos. Jak stará je Atlanta jakožto tým? 51 let. 50 let, takže 51 Super Bowlu, samozřejmě až po tom sloučení, ale... Tak. No, od nové éry je to tradiční tým, dá se říct. Falcons se hráli Super Bowl 33 v Miami, prohráli s Denverem Broncos. Tenkrát je vedl John Elway, současný generální manažer. A Terrell Davis. Ještě běhalo pořádně. A John Elway byl tehdy v 38 letech vyhlášen nejstarším MVP Super Bowlu. Byl to jeho vlastně zápas, který jednoznačně ovládl a Falcons tehdy prohráli, takže od té doby čekali na tu svůj účast Super Bowlu a hodně se o nich říkalo, že jsou to tým one and done, že vždy vyhrají jeden zápas a pak hned prohrají a vlastně do toho Super Bowlu se nedostanou. A teď vlastně, jak jsem byl v té Atlantě, tak celý stadion skandoval po závěru toho zápasu no more one and done. Takže jednoznačně se na to celá Atlanta těší a to město absolutně v současné době žije fotbalem. Ty jsi vlastně byl teď na tom finále. Ještě než se tedy pustíme do těch zápasů a do těch finálových týmů, poslední otázka na quarterbacky a na jejich příběhy. Začnu možná Dallasem, Tony Romo. Velká hvězda, která skončila už? Ne. Prescott ho nahradí, ale Tony půjde někam jinam, si myslím, protože je to natolik kvalitní quarterback, byl zdravý, vlastně se uzdravil, tak ho jenom Dak Prescott nepustil na hřiště, ale pro mě osobně subjektivně patří mezi 5-6 nejlepších quarterbacků celé ligy. Myslím, že ten se ještě nestratí a je v produktivním věku pro quarterbacka. Brady, Manning, všichni kolem 40, takže on má ještě času. Ale byl to pro něj šok, že chodil na sideline? No, rozhodně nebyl rád. Bylo vidět, že když dělal tu tiskovou konferenci, kde říkal, že tohle už je tým Daka Prescotta, že to uznává, tak bylo vidět, že mu to vůbec, ale vůbec nejde přes patro. Samozřejmě chtěl hrát. Měl poprvé, řekl bych, k dispozici tým, který měl na to, aby se mohl dostat do Super Bowlu, protože Romo vždy hrál s týmem v Cowboys, měli velmi slabou obranu a i kdyby se přetrhl, tak se tam dostat nemohli. No ale já čekám také, že někam odejde. Podle mého názoru to bude do jiné konference, tedy do AFC a řekl bych, že to bude jeden z týmů, který má šanci na to vyhrát Super Bowl. Nejčastěji se zmiňují Denver a Houston, tak uvidíme, jestli zakotví v jednom z těchto dvou týmů. Já bych mu to rozhodně přál, protože je to můj oblíbenec. Já ho mám velmi rád, Tonyho. Dallas je brutálně velký tým s obrovským ekonomickým dosahem. Ty si teď, než jsme začali vysílat, říkal, že o $1,000 šly lístky dolů, jenom protože Dallas vypadl na finále Super Bowlu. Máme tam tedy Falcons a máme tam Patrioty. Kdo bude lepší quarterback? Bude to Matt Ryan, anebo to bude Tom Brady? Protože Matt Ryan rozcupoval Packers. No je to tak, nicméně Patriots mají mnohem lepší secondary, mnohem lepší obranu, lépe organizovanou a bude hodně záležet na tom, jak zahraje Matt Ryan, protože Jindra už to tady zmiňoval v úvodu, Matt Ryan v těch sezónách, a bylo jich 9, tak většinou byl brán za vynikajícího quarterbacka s výbornou rukou, ale hodně chyboval, spoustu balonů ztrácel a letos i si myslím díky tomu vedení Kylem Shanahanem a tomu, že se opravdu Falcons dařilo vstupovat dobře do utkání. Vlastně z posledních 8 zápasů 8krát vyhráli a vždycky z prvního driveu dávali touchdown. To hrozně nakopne ten tým a Matt Ryan letos vůbec nechyboval ani v jednom ze zápasů playoff. A pokud zahraje tak, jak zahrál v tom konferenčním finále, tak Patriots budou mít opravdu velký problém Atlantu uhrát. Navíc tam má Julio Jonese. Ještě si chtěl něco k Mattu Ryanu? No, já jsem chtěl jenom říct, že si myslím, že mezi quarterbacky ten rozdíl nebude to, co bude určovat výsledek Super Bowlu. Oba dva jsou vynikající, oba dva hrají excelentní sezonu a myslím si, že to rozhodnutí bude někde jinde, a to zejména v obranách. Jak zahrají obě dvě obrany. Patriots měli tu sezonu skutečně skvělou, jejich obrana inkasovala nejméně bodů celé NFL, na co jich útok byl třetí nejlepší v lize, už to samo o sobě hovoří o tom, jak dominantní je to tým. No a Atlanta naopak v obraně byla poměrně slabší, inkasovala velkou porci bodů.
Nicméně v těch posledních týdnech se ta hra obrany výrazně vylepšila a myslím, že bude hodně záležet na tom, jak obrana Atlanty, jaký vyvine tlak na Toma Bradyho, jestli ho dokáže alespoň trošku zatlačit, a jestli třeba Vic Beasley, který měl nejvíce saků v celé NFL, v celé sezóně, jestli dokáže odehrát velmi solidní zápas. Takže my často říkáme, že game is won and lost in the trenches, takzvaně Američané říkají tedy vlastně online, v těch soubojích online versus D-line. Tam to je nesmírně důležité, i když tam nehrají ty největší hvězdy, všichni vidí quarterbacky, tak tady se rozhodují většinou zápasy a myslím si, že i tady se rozhodne Super Bowl. Belichick často rád zdvojuje tu největší hvězdu toho týmu, který stojí proti němu, což teď asi Julio Jones je. Je to tak, tak. Bude to i v tenhle ten případ, že mu tam pošle dva frajery? Nemyslím si, protože Malcolm Butler odehrál famózní sezonu. Z mého pohledu se zařadil mezi top 3 nejlepší cornerbacky v celé lize. Což je hráč, který bude bránit Julio Jonesa. Přesně tak. Výborný zápas odehrál proti Antoniu Brownovi. Právě ten minulý týden proti Steelers. Opravdu excelentně, neustále na něm, skvělá coverage. A předpokládám, že i v tomto zápase bude Malcolm Butler bránit Julio Jonesa man to man. Osobně přímo on, jenom sám, a řekl bych, že na něj odvede dobrou práci. Je to tak. Já myslím, že Patriots nebudou upravovat obranu, která jim prostě sedí. Oni většinou hrajou cover two man. To znamená, že ti hráči, kteří jsou blíž line of scrimmage, tak hrají man to man své hráče a v hlubokých zónách jsou dva safetyové, kteří pomáhají právě Malcolm Butlerovi i dalším cornerům. A je to vlastně takový princip, kdy nechtějí povolit soupeři žádnou big play, žádné velké posuny po hřišti, nutí soupeře hrát krátké yardage a tím získávat velký tlak. Ale Matt Ryan se svým útokem je hodně přesný a opravdu, jak říkal Jitra, bude záležet na obraně Patriots, jak si poradí nejenom s Julio Jonesem, ale je tam Mohanem Sanu, je tam Taylor Gabriel a vynikající duo running backů, kteří jsou de facto receivery, protože neviděl jsem dvojku jako Devonte Freeman a Tevin Coleman, kteří by byli schopni jak běhat po zemi, tak skvěle chytat a to bude velký oříšek pro Patriots. V každém případě to zní jako, že sázka nad 60 bodů je rozumná pro sázkaře. Nemyslím si. Řekl bych, že to je Super Bowl, to je jiný zápas. To je jiná liga. Bude to, myslím, hodně nervózní. Řekl bych, že přijdou i nějaké chyby. A já bych jenom ještě doplnil standu. Myslím si, že to je velmi důležitý bod, to, co říkal, že vlastně Falcons jsou v letošní sezóně mnohem víc variabilnější, než tomu bylo v loni. V loni to opravdu bylo Devonta Freeman nebo Julio Jones, ale letos díky právě Kyle Shanahanovi je ta hra mnohem variabilnější. A ve většině zápasů Matt Ryan našel svou přihrávkou 8 nebo 9 hráčů. To je neuvěřitelná porce. A skutečně, jak to bylo jednotvárné v té loňské sezóně, kdy jste si mohl vsadit, že hodí míč na Julia Jonesa a měl jste na 50% šanci, tak vlastně, teď má spodovali. Přesně tak, teď má daleko širší škálu a řekl bych, že i v rámci toho Super Bowlu Kyle Shanahan bude vymýšlet nějaký velmi zajímavý gameplan a dočkáme se hodně zajímavých her proti Patriots. Uvidíme, jestli se dočkáme Kyle Shanahana. Čas nás tlačí. Poslední dvě otázky, samozřejmě připravte se na typovačku. Ale ještě, co nás čeká v přeskávkovém programu v tom největším a nejsledovanějším momentu Super Bowlu? Tak je to Lady Gaga, která vlastně odspívala loni hymnu a teď už bude tou star, která bude byla v halftime show, která vlastně bude tím tahounem přitáhne miliony diváků. Já myslím, že to bude zajímavé, protože naposledy, když se hrálo v Houstonu a hráli tam Patriots, tak to byla ta slavná aféra, kdy Justin Timberlake prso pryč. Takže uvidíme, jestli se dočkáme něčeho provokace. Tak jo, máme tady typovečku, já to odpočítám, zase řekneme, kdo vyhraje. 3, 2, 1. Patriots! Já to věděl, že budete to. Takže už vidíme, kdo to je. Můžete si sadit na Falcons, je to jistý. Přesně tak. Chlapi, děkuju moc, že jste přišli, jste byli opět po roce hosty a zase za rok se těším na Super Bowlu 52. My děkujeme, Ondro, budeme se těšit. Pozvání. To bylo další tak určitě a samozřejmě vy nenechejte nic náhodě a sledujte Super Bowl číslem 51 Falcons versus Patriots.